Vítejte u našeho nového seriálu Dřevní doba, protože v té době všechno bylo ze dřeva, pokud to nebylo z kamene, z bláta a slámy. Je nutné také dodat, že v té době vládl král Křáp, protože všechno, co z té doby zbylo, je dnes označováno za křápy a pokud to nefunguje, tak jsou to staré krámy. Dnes si ukážeme, jak pomocí dřevěné stavebnice, která se skládá jenom ze dřeva, teda z prkínek, planěk, latiček a kolíčků, kde prkínka jsou maximálně provrtána, aby se do sebe daly jednotlivé kolíčky zasouvat, vyrobit ampermetr. Protože i v době dřevní existoval elektrický proud a měřil se. Takže pomocí této stavebnice, kterou si doma může každý vyrobit, protože ani náklady nejsou vysoké, protože prkínka a kolíčky stojí do 10-20 korun. Tady tato univerzální konstrukční destička je pouze opatřena dvouma přístrojovými svorkama, aby se přístrojek, zařízení nebo cokoliv, co budeme měřit, dalo připojit nějakým způsobem dále do elektrického obvodu. Než se pustíme do výroby ampermetru, tak si jenom předvedeme, že funguje pomocí předřadného rezistoru. Budeme měnit proud v obvodu a ručička se nám podle toho, jak je zapojená baterie a jak teče proud, bude hýbat buď doleva nebo doprava. Abyste to lépe viděli, vložím ještě za ručičku bílý papír. Připojím baterii. Vidíme, ručička se vychýlila. Pokud zvětším proud, ručička se vychýlila ještě víc. Pokud proud zmenším, ručička se vrací do původní polohy. Teď, když vidíme, jak přístroj funguje, tak se ho pokusíme vyrobit, protože víme, že to má cenu. Vše, co budeme k výrobě potřebovat, najdeme v našem kufru plným křápů a krámů. Takže budeme potřebovat nějakou dřevěnou špachtličku nebo prkínečko tenký, zásobu lakovaného měděného drátu, který jsme si již někdy vymotali, univerzální konstrukční destičku, je to vlastně jenom prkínko, který je v pravidelných rozestupech provrtáno vrtákem o průměru 8 mm, protože takto silné špalíčky už se nám nekroutí a nepraskají při vrtání. Pak budeme potřebovat 4 kolíčky bez jakékoliv úpravy a 2 kolíčky, které jsou provrtány. Dále budeme potřebovat kleště, aby jsme si mohli drát odstřihnout, a nožík, abychom mohli odstranit z něj izolaci tam, kde ji nechceme. Ještě nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc, a to je osička, což je ve své podstatě jenom silnější drát ustřížený do patřičné dílky. Tak a teď se na to podíváme zblízka. A jediný, co nám bude chybět k výrobě ampermetru, ještě jsou 2 magnety. Takže klasický elektromagnetický přístroj fungoval na principu toho, že máme cívku, v které vznikne magnetické pole, které přitahuje magnet, který je též namotán jako cívka, takže je to elektromagnet, anebo jako v našem případě je obyčejný magnet. Vezmeme, zastrčíme osičky do destičky, snažíme se, aby šly těma dírkama proti sobě, tak. Pak osadíme 4 kolíčky kolem dokola, aby jsme měli na co namotat cívku. Vezmeme drát, necháme kus čouhat tady na této straně, můžeme si ho ze začátku takhle pomotat a přitáhnout a namotáme zhruba 50 závitů.
a izolovaný drát. Na konci zbavíme izolace tím, že ji oškrábeme. Je to barva, takže škrábeme, dokud to není. Pěkně takový zlato červený. Přicvakneme do prázdné svěrky. Na druhé straně provedeme to samé, upravíme si dílku, oškrábeme a přichytíme do připravené zdířky přístrojové, které jsou částí destičky. A pak ještě vezmeme a pro zvýraznění naší špachtličku natřeme z této strany fixkou. Před vložením do stojánku ze spoda nacvakneme takhle 2 magnety a nahoře zajistíme do stojánku osičkou. Jediné, co je potřeba, aby se volně pohybovala. A můžeme říct, že jsme si vyrobili ampérmetr. Proč je to zrovna ampérmetr, je jasné, ne z konstrukce, ale z toho, jak je ten drát tlustý. 50 závitů takto silného drátu má velice malý odpor a závitů je zároveň také relativně málo na to, aby tam mohl protékat proud, který by vychýlil ručičku ve velikosti třeba mikroampér nebo miliampér. Musí to být větší proud, a to v řádu desítek, stovek, miliampér nebo ampér. Uvidíte, že teď, když prakticky zkratuju baterku na chvilku, tak se ručička vychýlí na jednu stranu, podle toho, jak je namotaná ta cívka, a pak na druhou stranu. Otočím baterku, připojím a vidíte, že se vychýlá na druhou stranu ještě jednou. Vychýlí se do jednoho směru a teď se vychýlí druhým směrem.